La. Nazdar, vítejte u tohoto videa. Dneska chci hrát Vietcong. Já jsem, dámy a pánové, Vietconga hodně dlouho nehrál, takže nevím, už ani nevím, kde jsem skončil prakticky. Někde u skladiště pravděpodobně. Já nevím, jestli tady je nějaký save tady. Nahrej. Dáme pokračovat. Já jsem skončil pravděpodobně někde tady. Uvidíme. Jo, tady jsem skončil přesně. Uvidíme, jak to bude vypadat. Já vůbec nevím, kam mám jít. Já tady řeknu Nutovi. OK, Nute. Zkusíme najít díru, do které se Charlie zahrabal. Pojď se mnou, Trunksy. Opatrně. Já vím, že on říká, že se stáhli na sever a to je North. A tady na, tamhle to znamená, že tam do té, toho bootcracku. Zásobníka do Kalach. Charlie ztratil. Kde? Jdi po jejich stopách. Jojo, Trunksy. Ty vole, proč je ptá, to mě trošku znervozňuje, že tady bude nějaký černější. Upřímně řeknu to na rovinu, takhle v otevřeném prostranství není dobrý být. A já, mě se to nelíbí moc. Shit. Proč si řekl, já nemůžu vylézt. Nute, počkej na mě. Žabu jsem viděl. A, tady je. Já je slyším. Já jsem je slyšel. Doktore, mám tu raněnýho civila. Being a doctor is an awesome profession. Xin chào dân làng, nếu muốn yên thì hãy giúp chúng tôi. Tôi tên là Linh. Překladej. On jmenuje Linh, děkuji za pomoc. Việt Cộng rất nguy hiểm, nên tôi khuyên dân làng hãy theo hàng và theo chúng tôi. On kácel třefo v lesu a Việt Cộng útočíš na něj. Tôi đâm bị Việt Cộng tấn công rất dã man và tôi sợ là Việt Cộng sẽ đốt lên làng của các bạn. On utíká, ale Cộng střelil. A pak utekl do džungle. On myslí Vietcong útočí na vesnica. Vesnitnica. My musíme pomoct. Leforte, dej mi velitele. Jasně. Hotel 6, tady je hrot 1. Vietcong připravuje útok na vesnici Bahnar. Žádám o vzdušnou podporu. Příjem. Rota 1, tady 6. Vrtulník je na cestě. Buďte opatrní, příjem. 6, tady je hrot, rozumím. Pěkně jim zkazíme zábavu. Konec. Vrtulník je na cestě, takže by to mělo být v pohodě. Takže borci, Vietcong asi byla strašná svině, že útočí na civilisty. Já ani nevím, jestli to správně, počkejte. Ujujuj. Nute. Řekni mu, ať nás zavede do vesnice. Ty vole, jeho pohyby, to může rovnou jít, vole, jako v tý pouzu, vole, takhle. Dva kalhoty, mimochodem, jako. Já vidím vesnicu, už nás nemusí vést do vesnice, já ji uvidím, odsaď. Fakt by si měl nasadit kalhoty, myslím, jako jo, něco mě, přijde mě to docela neslušný, jako jo. Vždycky, když je návštěva, tak si nasaďte kalhoty, ok? Okay. Jako ta rychlost chůze... Ježišmarja, se... Ty textury, to je úžasný. To vypadá jako Brno, ty jo. Čuji, bono tam to je. Oni tady! My je postřílíme, dej! Kurva! Zavolám pomoc! To je sakra. Kde jsou? Velká zaútočila na vesnici. Žádáme okamžitou pomoc. Příjem! Jedničko, tady šestka. No civilisti, ty jo. Nechci se tady střílet po civilistech. Oni někde běhají civilisti někde.
Ty vole. Kurva, fix. Já vám ukážu, jak se to dělá. Viděli jste jeho profesionálního hoda. Nožando, to je civilista. Dělej. Tuhle lekci ty skurvený bastardi jen tak nezapomenu. Viděli jste, jak letěl ty jo? Mimochodem. Profesionalita, že jo, to je prakticky se vítám, vole. Mám počkat na to, na ten vrtulník, to bude docela krátká mise. Chápete? Jako nepřistal ani. No, konečně. Jako je to jeden z možností, jak nastoupit do vrtulníku, já jsem se tam spavnul prostě do vrtulníku, takže. Tam je pánové, venku je mlha jak svině, mimochodem, jako jo, natáčím večer, mám tady, vole, troje hodinky vedle sebe, nevím, na který se mám podívat nejdřív, tady na tyhle, asi. Já je nemám na sobě, tyjo, si cítím strašně nahý. Tady jsou ty hodinky, moje neoblíbenější. G-Shock, Rainbow, nasadím si je. Bude 10 za půl hodiny,